Ahoj všichni, já jsem Raminir a vítám vás u 14. epizody naší City mapy Uncharted Territory 3. Já jsem si tady hodil takhle postel, nahodil jsem si spawn, ať se tady případně, kdyby jsme náhodou, nedej bože, třeba umřeli. Nechci to přivolávat, ale stát se to může velice jednoduše. Tady člověk nikdy neví. OK. S tebou už jsme se tu potkali a vím, že tebe tady nechci mít. Vypadni. Proč skáčeš? No, on skáče. Dobrý, v pohodě. Šipy si vezmeme. Shit. Co to má být tohle? Ne. Tady se mi vůbec nelíbí. Tady se dějou nějaký úplně totálně divný věci. Vypadni. Tahni, oni jsou navíc neviditelní. Jo. Co to má sakra bejt? Já myslím, že nahodíme radši nouzovou techniku. A zkusíme to udělat takhle. Jo. Já myslím, že to bude bezpečnější. S bohem. OK, hotovo, že by, vypadni, umři, děkuju, no, vypadá to zatím vcelku nadějně, shit, dobrý, jsme v pohodě, vypadá to, že asi jo, doufám, že oni vlastně umí skákat dva bloky, že, no, tak to mi tohle skutečně teda pomůže, no, zkusíme to přehodit takhle. Když nám vpadnou dozad, tak to bude vcelku nepříjemný, takže asi, ačkoliv se mi moc nechce, tak si budeme muset zabarikádovat naši cestu ven. Bohužel. Já myslím, že to budeme muset udělat, že to je nějaká jediná možnost analýz. Nelíbí se mi vůbec, jak tady sičí ti pavouci. To mi na klidu vůbec, ale vůbec nepřidává. Je tu něco? Jo, je tu něco samozřejmě. Je tu tady tenhle neřád. Tam jsem. Umři, děkuju. Zase tak těžcí nejsou, jenomže člověk musí na ně vymyslet nějakou dobrou strategii. Bych to zkusil tady takhle naskládat. Když už máme ty TNTčka, když už jsem je vzal, tak aspoň je využijeme. Protože tady tyhle stísněné prostory, to je náš největší problém. Ne, vypadni. Děkuju. Vypadni. Děkuju. A ty jsi zmizel jako kam? Au. To bolí. To bolí a dost to bolí. Tak, vypadni. Tebe tady nikdo nechce. A ty tady vybouchni, děkuju. Kde oni se tady furt ještě berou? Bych zkusil sem kadat tady tu lávu. Tak, výborně. To vypadá, že zabralo. A zároveň bych si tu taky rád vzal tyhle ty jabka. Protože ty zlatý jabka, to může být naše cesta odsud. Byli jsme v pohodě? Kolik máme? 5 zlatých jablek. To je dost. To je dost, to by nám mohlo pomoct. Co máme tady? No, nic moc užitečného. Ty zatím něco je, nebo není? Teď nevím, jestli tam... Ne, není tam nic dobrý. Tak a pravděpodobně se dopápneme a uvidíme, co je tam dál. Tak, jak pokud slyšíte klikání myši, minule jsem si všiml, že je to tam celkem dost slyšet, tak si s tím budeme muset nějak do příště pohrát, protože tohle se mi nelíbí. Tak, wow, OK, kámo, brzdí. Jo, žádný takovýhle rychlý akce. Pěkně si to pomalu rozmysli. Ne, žádný skákání. Tak, no tady se mi to líbí hnedka o něco víc. Protože tady alespoň máme možnost nějakým způsobem... Wow, jedoví pavouci, OK. Máme po možnostech. Prostě to tu zalijeme lávou a kašleme na to.
Teď by to chtělo se tomu dostat a hodit tam TNTčko. Škoda, že ještě nemůžeme střílet TNTčka, to by bylo boží. Jau! Shit. Já jsem zapomněl na to, že to tady není zastavěný. Dobrý. Tak, teď by to mohlo být v pohodě, co? OK, tady to vypadá, že jsou nějací neřádí tady pod tím. Tak těch se zbavíme. Co to tam je? Jo, to jsou tady tíhle prevítí. No tak s těma se nebudeme vůbec mazlit. Typuju netka pryč. Tak, šup. Neřádí. Ještě pryč. Tak já doufám, že tady těch jedových pavouků nebude moc, protože ty jedový pavouky fakt bych nerad viděl. Jako máme nějaký zlatý jabka, ale se spát se tady furt jenom zlatýma jabkama se mi taky nechce. Tak dobrý. Tady to vypadá, že jsme v pohodě, že jsme v klidu. Ještě tady odstřelím tohohle šupáka, tak zmizni. Výborně. No pravděpodobně tady naběhneme. Uvidíme, co tady máme. OK, spousta tady těchto typanů. Ty vybouchni, děkuju. Ty taky prosím. Děkuji. Ne. Ne, vypadněte. Jdeme pryč, musíme to couvnout, ne. Dobrý, v pohodě. V klidu. Jsme v pohodě? Protože jsme v pohodě. A tam jsou jedoví pavouci. No. Tím se nám to všechno komplikuje, ale dobrý je, že to tady začíná hořet. Ačkoliv by se to mohlo zdát, že je to špatná věc, tak já si myslím, že je to dobrá věc, protože takhle se jich tady aspoň zbavíme a já jsem tady mohl házet nějaký torče, aby se nám tu něco nespawnulo. Au. Tady jsem vážně spadnout nechtěl. Tak, dopapnem se zase. A co já jsem tady chtěl, tak já jsem chtěl zkusit tady to takhle prokopnout. Aha. Tady jsem taky nechtěl bejt. Tak, tady to zaděláme a tady se zkusíme prokopnout takhle. Jo, ještě kousek. Ještě kousek, aby jsme se tady dostali k těm skeletonům. Říkal jsem, že budeme tady se držet minimálně tady to kopání, ale tady musíme. Tady se prostě k těm skeletonům jinak nedostaneme. A těch se tady musíme zbavit co nejdřív. Tak. A co bychom teď mohli? Ježiši, blbej květník, tahni. Tak. Bychom mohli to tady takhle nalejt, tu lávu. Tak a oběhneme to z druhé strany. Pojedeme to z druhé strany a uvidíme, co nám to tam zaplavilo a jak se nám tam teďka povede. Tak, já tam naběhnu, nebudu to zdržovat. Vypadni, říkám. Možná tady vyběhneme takhle nahoru. Ne, žádný kopání, kousání, sekání, nic takového. Co ty tady skáčeš? Jsi tady na nějaké trampolíně nebo co? No, vidíš, že... Kde ty ses tady vzal pavouku? No. To mě vede k domněnce, že tady někde budou mít spavné. Neblbni. Nebo že by měli tady pod těma schodama, že by to byl jejich spavner od těch pavouků. Když neblbni, pojď sem. Já se musím mrknout tady pod ty schody. Takže jdeme. Vypadni, děkuju. Vypadni. Taky děkuju. A málem si mě zabil. Takže to víckrát už nedělej. Ne. Blbej nápad, hodně blbej nápad. Dojít se zlatým jabkem, dělej. Tak a... Tady s těma ale si musíme poradit co nejdřív. Takže nahodíme pravděpodobně torčky. Určitě nahodíme torčky. Tak. A nebo možná šípem. Šípem a lukem to bude jistější, ne? 3 rány. Kolik sakra nesou těch rán? Ne, já jsem za schodama. Blbá pozice. V pohodě? Jo. Ale oni se tam furt spawnujou, to je špatný. To je špatný, ono by to tam chtělo naběhnout. Tady takhle. Rychle pryč. Děkuju. A teď to jenom odstřelit. Dobrý, jsme v pohodě. Vypadni. Tak. Dobrý. Jsme v pohodě? Vypadá to, že jsme v pohodě. Tak to je super. Já si tady trošičku rožnu. Tak a uděláme si tady chvilku. Oho, tak ten vyměníme rozhodně.
A nahážeme tady pár zbytečných věcí a potřebuju ty gástí slzy. Ty v celku nutně potřebuju, takže ty si vezmeme sebou. Ještě nějaké užitečné věci tady jsou, nic moc užitečného nevidím, jenom tady ty slzy. Ty si vezmem. Ostatní nic, tady můžeme nechat. Čerkouli, ty bych si s dovolením taky vzal, kdybych mohl, děkuju. Dobrý, myslím, že máme všechno, co potřebujeme. Teď by to chtělo už jenom ty styky. To si tam někde obstaráme, to bude v pohodě. Co je tady? Cesta dál? Jo. Zajímavé. Velice zajímavé. Výbuch. Žádný výbuch. Zajímavé. Velice zajímavé. Tohle z toho tady můžeme steknout dohromady, kdybych si zpamatoval tu klávesu na to a šípy, výborně, to jsme chtěli. Fischenci, to je nám celkem na nic. Potřebujeme něco tady změnit, nepotřebujeme, jenom si tady vezmu ten meč s dovolením. Říkám s dovolením. Říkám, no... To je teda zklamání pro mě, jo, tohle. Hodíme si asi tady ten poťák na rychlost, ten bychom mohli využít. Jasná past. Ne? Zajímavé. Vypadni. OK, to je celý. Vypadá to, že jo. Takže tady s těma asi poradíme celku snadno, vypadni. Kdyby se odpalovali navzájem, to by bylo ještě lepší. A my to uděláme takhle. Šup, šup, šup. Shit! Ty hade, ty hade. Teď jste mě tady dostali do pěkně na hovno pozice, že? Sám líbí. Ne. Žádný takový. Tak, super. To se nečekal, že tam bude ten spavner na ty kostlivce. On je tady někde dobře ukrytej, no jistě že. Víš co ty neřáde? Chutnej tuhle medicínu, no. Není dobrý se s ním moc přestřelovat. A my nemáme ohnivej. Já jsem vyměnil ten luk. Tady nahoře, že? Tak pro něj se vrátíme zpátky, protože ten ohnivej, ten je 100% lepší. To jako nevím na co jsem zrovna myslel v tu chvilku. Když jsem udělal tenhle bláznivý krok, že jsem vyměnil ty naše luky. A tenhle je lepší. Tady něco je? Není. Dobrý. Vracíme se zpátky. No a... uvidíme. Já doufám, že se k té vlně dostaneme a že to nebude zase nějaká troll vlna nebo něco podobného. To by mě v celku naštvalo. Umři, děkuju. Tak, ty taky umři, prosím. Tak, já tady nahodím takhle to TNTčko. S dovolením bych ho odpálil. Tak, s tebou si tady poradíme. Paráda. Tak, máme po spavneru. No a teď už to bude v pohodě. Ty si tady neskákej, radši vybouchni a zmizni. Super, ještě se tady poradíme tady s těma... What the fuck? Oho, oni už samovolně vybouchávají. Zvláštní. Velmi zvláštní. Tak. A... Ne. Teď jsem se dostal do tak trošku velice špatné situace. Hodně špatné situace. Do sakra blbé situace, protože tady si nám oni popadají. Což oni strašně rádi padají. Ne. Fuj je to, vypadni, tak. Ne. Shit, jak my ten spavner zničíme. On to spavnuje strašně rychle. On to valí po tunách. To je hodně blbý, až když takhle debilně skáčou. Víte co? To tady zkusíme zabarikádovat. Přeskočíte to. To oni to přeskočil, oni snad umějou lítat, nebo co to... Co to sakra je za cheaty? Co to má tohle bejt? To ne. To ne. Žádný takový. To
Tak, víte co? Já to tady už chci položit. Ne, to si položit tady. Tady na ten blok. Jeden blok nám chybí, to je špatný, to je špatný. Tak, tohle pojde pryč. A s dovolením, kdybych tak trošičku mohl tady tohle z toho odpálit, byl bych strašně rád. Děkuji. Konečně. Konečně se nám to povedlo, výborně. Tak, no ještě neříkej, hobdovku si nepřeskočil, že? Ještě tady pár tady těchhle zmetků máš, tak, výborně. A ještě na nás čeká jeden tady vevnitř. Jo? Ahoj. Máš se? Já myslím, že jo. Tak pojď. Pojď, ty víš, že to chceš. Ty víš, že to chceš, vybouchni už. Děkuju. Tak, co pak máme tady? Šedá vlna. Super. Paráda. No. Tak a můžeme tady z téhle lokace zmiznout na věky. Tady je potřebujeme bejt a možná, že bychom si sebou mohli vzít i ten enchanter. To by nebyl špatný krok a určitě bychom to mohli udělat. Doufám, že to nebude past. Takže teďka bych tady umřít vážně nechtěl. Tak. Jop, je to past. Je to zasraná past. A já to věděl. Proto jsem to tam radši takhle kopnul, opatrně. OK. Spavner vydržel. Proč ne? Tak OK, tady jsem tě viděl. Pojď pryč. Já bych si s dovolením vzal ten enchanter. Děkuji a zmiznul odsud na věky. No tak tohle hodnotím jako 100% úspěch. Tohle se nám skutečně povedlo. Dostali jsme vlnu, dostali jsme enchanter, ještě jsme tam odbouchli včas tu past, utekli jsme tam a nevbouchlo nás to tam. Nezabil nás tam ten skeleton. Já myslím, že super. Ještě to tam bylo nastražený tak, že jsme vlastně tam měli vybouchnout při tom, když jsme odbíhali pryč. Jo, tady jsou ti jedoví pavouci. Takže těm řekneme taky s Bohem. Řekneme jim s Bohem. Tak, perfektní. Samozřejmě vezmeme si po cestě tady tu svou lávu. Tak, ta nám tady hodně pomohla a tady máme kyblík, výborně. Tak, já se to tady zase oběhnu, stejně tady musíme jít. Pak se tady akorát prokopeme. Tady dokonce česta. Zmizni, moje láva. Přestan se v ní koupat. Tak a dostaneme se do ní? Nedostaneme se do ní. No, ale to mě láká ta česta. Prosím, můžu se do ní dostat? No, tak se aspoň potom podíváme, co tam bude za blbost. Tak, co, můžeme odsud pryč? Vypadá to, že jo? To je super. Tak, je tu tak krásně ticho, že? Když tady nikdo není. To je výborný. Vezmeme si sebou tu postel, tu zničíme. Byli jsme tady, nebo to byl ten druhý barák? To je otázka. Jo, byl to tenhle barák, super. Co tady máme? Máme tady tyhle stojany, máme tady redstone torče, nepotřebujeme tahat. Uděláme si další ty. Jasně, dej to tam takhle blbě. Uděláme si další torče. Tak, výborně. Stikiny tady můžeme nechat, tohle určitě 100% bereme, to tu nenecháme. Nethervardy bereme taky, samozřejmě vlnu, tu si tady jednu necháme, ale zbytek bereme. Tohle jsem si chtěl nechat. No tak tady tohle si hádám taky, můžeme přečíst, když bychom moc chtěli. A můžeme odsud jít. Můžeme odsud zmiznout. Nějakou tady tuhle divnou hlínu mám. A vezmeme si ju. A tady, super. Tak, soul sand. A jdeme. Já si myslím, že v celku úspěch. Mezitím se tady dopravíme, hodíme si tam tu vlnu. Můžeme si tam rovnou vzít z té naší ender chesty, co tam máme. Ještě tu jednu, co tam máme, tu růžovou? Jo. Tuším, že to byla růžová. A doufám, že nás teďka tady ten button nezabije. To by bylo nemilé. Super. A jak jsme na tom tady? Tady jsme na tom tak, že tady máme čarodejnici. Paráda. Dokonce jich tu máme víc. Máme tu přehlídku čarodejnic. Nepříjemné, ale nijak nezničitelné. Pojď sem, neschovávej se v rohu, já tě zabiju. Děkuji.
A máme na sobě slow nest, takže na to já bych odpověděl poťakem na rychlost. Jdeme. Já bych řekl, že se to vyredukuje. Co myslíte vy? Tady oběhneme toho skeletona, nebudeme si ho všímat. Vidíme tady takhle pěkně otočku kolem sloupu, to se nám podařilo. Super, a tady už to jenom prosvištíme, tady se nám snad nic spawnovat nebude. Ještě bych se mohl dopápnout, ale to uděláme, až tady někde bude trošku víc bezpečno. Tady bychom mohli hnedka tady v téhle zatáčce. No, super. Dopápni se. Výborně. Tak. A jo. To bylo všechno. Takže hodnotím, že to zase nebylo tak těžké, jak jsem si původně myslel. Řekl bych, že to bude těžší, ale máme to tady zastavěný, máme to hotový, super. A můžeme jít dál. Hádám, že příště se podíváme tady do Losing Your Marbles. Můžeme se tam jenom tak nakouknout, co nás tam bude čekat. Já myslím, že už jsem to ukazoval, ale aspoň uvidíme, co tady máme. Jo, to vypadá zajímavě. Tak, přepravíme se teda do naší domovské lokace. Hodíme si tam vlnu. No a uděláme si do příště nějaký poťáky, to máme ještě jednodušší. Nějaký gástí slzy máme, což je super, to jsem taky chtěl. Tady bych si mohl vzít tu vlnu. Ať si je tam rovnou hodíme. Tak, děkuji. A jdeme. Tak, tady máme schody, seskočíme dolů. Hlavně opatrně, nerad bych se zabil. Tak, šup. Výborně. A ještě jsme to stihli v celku slušným čase. Tak potom se tady, jak jsem říkal v minulé epizodě, musíme mrknout tady místo toho briku, ať tam můžeme hodit to, co tam má být. Takže tady je ta fialová vlna. A tady máme grey wool, takže dokonce jdeme i postupně. Což je super. Tak, hodíme si ty věci do česty. A já vám děkuji za zhlédnutí. Budu rád za každý like, koment, popřípadě odběr, jak je tomu vždycky u každé epizody. A nezapomeňte taky sdílet. A uvidíme se příště. Mějte se.